za malý okamžik bude čekat důležitý společný kvalifikační trénink pro účastníky Evropského šampionátu tahačů FIA. 10 nejrychlejších z nich těchto společného tréninku nebo z tohoto společného tréninku se pak probojuje do dodatečného tréninku pro 10 nejrychlejších takzvané superpole, kde se bude bojovat o nové pořadí, o konečné pořadí v té první desítce na startu dnešního závodu. Takže teď nás čeká za malý okamžik nejprve společný kvalifikační trénink pro všechny jezdce mezi tahači v rámci Evropského šampionátu FIA a půjde jim hlavně o to dostat se do té první desítky a kvalifikovat se tak do dodatečného tréninku ještě pro superpole.